Vážení přátelé, jsem doktor Maláč a kandiduji ve Senátu. Rád bych vám pomohl i touto cestou, tedy v Senátu. Nejen v chirurgické ambulanci nebo na chirurgickém sále operačním, ale i v Senátu. Často dostávám dotaz, jestli z chirurgické ordinace odejdu nebo zůstávám. Mohu vás ujistit, že ve své ordinaci zůstanu, budu vás dál léčit, ale rád bych pro vás udělal něco i v Senátu. Proč vlastně do Senátu kandiduji? Protože mě politika štve stejně jako vás. A je potřeba se zapojit, nejenom nadávat. Politiku nezměníme tím, že budeme někoho poučovat nebo napomínat. Politiku můžeme změnit svým příkladem.